Dobrý večer. Světová zdravotnická organizace odebrala České republice status země, ve které byly vymíceny spalničky, a vrací se další dětská nemoc, roupy. Podrobnosti pro vás připravujeme a už za 4 minuty v televizních novinách vám řekneme víc. Tak se dívejte, těšíme se na vás. A ve vysílání už teď vítám náměstka ministra zdravotnictví a epidemiologa Romana Prymulu. Dobrý večer. Pane náměstku, co ztráta takového statusu pro Českou republiku vlastně znamená? A jejich počet zřejmě letos ještě poroste. V některých případech červ uhyne dokonce bez jakékoliv léčby, v komplikovanějších pomůžou tablety. A ve vysílání je teď opět náměstek ministra zdravotnictví Roman Prymula. Pane Prymulo, roupy. V minulosti jimi trpělo mnoho dětí. Jak je ale možné, že teď je toto onemocnění podle statistik tedy na vzestupu? Může za to podle vás špatná hygiena ve školkách a školách? V liberecké nemocnici zemřela žena, která byla před necelými 14 dny popálena při výbuchu plynu. 85-letou ženu z místa tehdy odvezla záchranná služba. V českých zdravotnických zařízeních chybí v současné době podle odborářů zhruba 9 000 zdravotníků. V některých nemocnicích to řeší přesčasy zaměstnanců, v jiných jsou nuceni uzavírat i celá oddělení. Jednání o sestavení nové italské vlády skončila úspěšně. Koalici utvoří levicové hnutí 5 hvězd a demokratická strana. Nový kabinet sestaví nestranický premiér Giuseppe Conte. Ten minulý týden podal demisi, aby zabránil hlasování o nedůvěře vládě. Do Hongkongu dnes ráno najeli čínští vojáci v obrněných transportérech a nákladních vozech. V tamním přístavu zase zakotvila loď čínského námořnictva. Podle Pekingu jde ale o pravidelný přesun vojáků. Letos už to jsou desítky případů, kdy policistům z různých důvodů odmítli řidiči zastavit.